Tak, vítáme diváky na trubkách. Hraje se to tady divoce v noci. Jedna hra následuje druhou. Aktuálně se hraje druhá hra z BO3, ve které se potkali Pesen Gaming. Pesen, no, to je jedno, prostě PG, pojďme tomu říkat PG, se potkali s EG. OK, I knew. EG is back. Že EG jsou Eclot Gaming. Pěšáci, já jim chci říkat jinak. Každopádně za ty hraje Cancer sestava, Raid, Sim, Lacek, Sis. Jo. Dire team ban. Radiant team pick. OK, jsem Dement a extra kill. Čekaj, když jsme se o tom nebavili. Proti ním nastoupili Danny, Socka, Ambi, Chaves a Feiston. A můžete sázet, sázky jsou otevřený. Radiant team pick. Zajímavý play. Dazzle, Beastmaster, je to něco trošku jiného, očividně jeden z těch týmů nevypadá, že by aspiroval na to, že by pikovali Ember Spirita, Earth Spirita. Zajímavý, že prošli Chenové, prošli Enchantressky, OK, Zeus určitě nebezpečný, no a právě k tomu, že prošel Zeus, no, chápu to, no, Devourera nechceš. Invokera nechceš. Myslím si, že Eclot Gaming mají dost složitý to, co chtějí vlastně banovat. Já myslím, že by nejradši zabanovali skoro všechno. No, Beastmaster s Dazzlem by mohlo být zajímavý. Tam by mohla být klidně tučnoučká spektřička. Nebo nějaký Yolo Huskar. Nebo Drow Rangerka. Nebo Gyrokoptera. Nebo zlej Sven, Autobot. Jako zatím Eclot Gaming, jako jestli někdo potřebujete získat hodně tatranek, tak to hoďte na Eclot Gaming, protože náš chat zatím věří dost převážně PG. A přitom to jsou jenom služebníci. OK, možná, že nás Dan obelhal, nešel spát a hraje Orakla za Eclot Gaming. No, actually, zajímavý support. Mimoch Fairly Gameu a v laning fázi Eclotům pomoct trošku udržet tu hru pohromadě, když budu jako skeptický. Zrovna mám pocit, že oba ty týmy by se chtěli posunout dál, takže se budou snažit hrát co nejrychleji a nebudou se kontestovat v late gameu. OK, Ben Juggernaut, Ben Sven, dobře. Gyro is out, no, stává tam pořád Drouka, Spectra. Slark. Ale Slarka nechcem, Slark je nudný. Slark by se teď jako nelíbil. Bylo trošku víc než Uger, ale... Ursa... No. Ursu bychom taky nechtěli. Nicméně mají supporta a flinkáře Ekloti. Uvidíme tyho z midu Zeus, Voker, Devourer vyloučený. Jako zápas o DPPetku, OK. Raid by mohl hrát Chena. A to nechcete. Lacek by mohl hrát Beastmastera. Most probably. No. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. Reserve time.
Drinking Puss. Dire team pick. No, každopádně na Dead Propetku došlo. Uvidíme, co si teda vezmou PG. Jo. Ty horní jsou PGčka. PG. A ty spodní jsou EG. Ale tím říkám ekloti. Ale nahoře, tyjo, pážata. Pážata bychom jim mohli říkat. Pážata, pážata a ekloti. OK. 10 seconds remaining. Dej na Čenovi. Hašiš na Dezlovi, Lacek na Beastmasterovi, chybí mid na extra killovi a... OK, takže možná to zahraju trošku jinak, než jsem teď řekl. Nebo by Sim potáhl s Broodmotherkou. No, Broodmotherka bude rozhodně zajímavý pick. No, oni mají teda Beastmaster, připomínám, že ty jsi předpokládal, že Beastmaster bude na ovce. Ano, je to tak. Což samozřejmě pořád může mít tam Broodka, může jít i klidně na mid, i když tam bude ta nepříjemnost, že ta deprofetka může tím foukancem mazat její pavoučky, což asi úplně teda nechceš. Takže otázka, jak to kluci zahrajou a jestli třeba Beastmaster nebude support. Tak když jako kdyby byli svorný, tak Beastmaster může na mid. Můžu si představit, že Chen je les, pořád můžou být... Jo, jo, to by neměli mít, OK, tak... Tak tohle nevychází. Tohle jediná varianta nevychází. Hlavně pážata mají neskutečný pušovací potenciál. Jo, oni mají toho Beastmastera, který má pana prasíka, on má tu pasivku, která dává všem hezky damage, jestli se nemýlím. Je to tak. Většinou si Beastmaster staví nekra, do toho mají Chena, který bude mít svůj Zologaidu, do toho mají Broodmadru, který má své pavoučky. Teďkonc, kdyby si ekloti dali Silencera na carry, Dead Prophetku na mid, Orákla jako support a Nature's Propheta jako ovku. Tak by si mohli vzít Earthshakera na supporta. To by mohli, ale bohužel to byl tamhle zabenovaný spolu s Winter Wyvernou. Takže nedokážou teďka ekloti, byli jim vzatý ty hrdinové, které dokážou vyplachovat ty creepy. To znamená Zeus pryč, Gyrocoptera pryč, Sven pryč, Earthshaker pryč, Wyverna pryč, no. A teď jako, co dovnitř? Když je všechno pryč. Ty vrdio, teď nevím, co bych tam asi fouknul. Co ještě, co je tam ještě něco mazací, jako co fakt bude splachovat výhle malý hajdy hady? Likan pryč. Jako nechceš do téhle kombinace si vzít Slarka, to víme. No, hlavně Slark ti to nesmaže, Slark. Slarka bych se teď rozhodně nebral. Bolzí mu v Spektra. Čemu ti bude Spektra? Když náhodou přežiš do 40. minuty, tak máš šanci vyhrát. Tomu říkám Bolzimův. OK, legionářka, jo, tak ta má jako ten nuke, ale... No... Ne, to je ve skutečnosti dobrá volba, protože ona ten její damage z toho jejího koláče se násobí podle toho, kolik je tam těch jednotek, takže to je asi momentálně nejlepší volba. Blbý je, že si vzali legionářku proti týmu, který má Dezla, takže její účko bude velice, velice náročný nějakým způsobem použít. Ale zase na druhou stranu, dobře, mají Silencera, ale zase na druhou stranu mají Klinkse. No, je tam hodně druhých stran. Řekl bych, že to je trojrozměrný předmět o několika plochách. No, dobře. Já bych skoro řekl, že bych hrál legionářku na support a Silencera na carry, jako v této kombinaci. Takže přesně, mám trochu obavy o tom, kolik ta legionářka bude schopná dát úček, ve kterých zabije a neumře, protože prostě mají heal i na tom Chenovi, ten ještě když mění meka, to bude prostě ultra tragický, takže bych to dal jakoby jenom čistě na nuke a ten jako Silencer, ten pořád jako má damageový potenciál. Může být zlej. Je větší šance, že Silencer získá skill inteligenci, než legionářka sučka damage. A to je samozřejmě pravda, uvidíme, jak to kluci ještě vymyslejí nebo potuněj. Nemají rozhodně snadnou situaci a já jim upřímně vůbec nezávidím. Teď koukám na tu Dead Prophetku a vypadá velice sympaticky, tyjo. Za mě jako modní polici palec nahoru, tyjo. Počkej, já jsem teď myslel, a je kámo, tahle Brooda, tam má zlatý nožičky, taky na zahal, když se... Zlatý český ružičky. No, Dead Prophetka, když jako, není úplně sympatická, na oslavu narozenin
svýho dítěte by si nepozval, ale... Když by zlobilo, tak jo. Ale... Já bych si ji pozval na oslavu svých narození, víš? Tomu rozumím, ok. Já bych si tam pozval Silencer. Tenhle týpek... To o něčem vypovídá. Týpek vypadá, že... Je dost čestnej. Hlavně Silencer by ti zkazil party, protože tobě jako ukecanému člověku, tyjo... Nevím, jestli bys chtěl Silencer. Kámo, tenhle Dezu... Ten je taky... Taky docela vohozený, a taky to chudák. No, co se týče Rum, tak nám proběhlo královské dělení a už se nám dělali linky a ve skutečnosti to je docela zajímavý, protože legionářské nakonec na midu proti tý Brudě, což pokud takhle ty linky zůstanou, tak je to skvělá volba, protože ten její koláč tam bude likvidovat ty blbý mravenečky, respektive pavoučky. Na dolní lince máme Orákla s Death Prophetkou a Silencerem. Silencer bude stahovat, takže on je zjevně support, ostatně Death Prophetka by byla hloupá na support. Oproti ním je Beastmaster, který samozřejmě šel hned do lesa, kde si v klidu farmí. Na druhé straně na horní lince je Kling s Dezlem proti Furionovi a v lese samozřejmě zůstává Chen. Je to tak. Jsem rád, že jsi potvrdil má slova a že jsi takovej výřečný a hodně se do toho tlačíš, do toho povídání. Já se občas dokonce bojím, že potom tvým dlouhým monologu se k tomu slovu nedostanu. Naštěstí pro mě jsi tak slušně vychovaný a dáš mi kousíček toho prostoru a já ti za to velice vděčně děkuji. A i proto teďkonc využiju to, že jsi mě vlastně pustil ke slovu a budu dál zuřivě pokračovat. Co se týče Lázitu, tak momentálně se má nejlépe Klings, což není nic překvapivého až tak. Bojuje tam s Death Prophetkou, ale ještě jsme v tak brzký minutě, že ty rozdíly nejsou tak velký, aby jsme z toho mohli něco soudit. Mě trošku mrzí, že zase ten Beastmaster opustil tu těžkou linku, protože tím dává neskutečný prostor. Jednak k tomu, aby ty Death Prophetka si v klidu farmil a hlavně, aby ty supporty mohli někam chodit roamovat. Což by se mohlo vymstít právě třeba například tý Brutmavie, protože ona má hrozně málo HPček a ve chvíli, kdy tam přijdeš se smoukem, tak ji dokážeš velice rychle smazat. Je to tak, no. Blbý je, že nemají úplně stun, to znamená, že musí zabít jenom... No, oni mají to orákla. Jenom přes ňuky. No, jako jo, ale bohužel roamovat se rozhodl ten Silencer. Orákl si tam s Helbersmasherem vyměňují nějaký jako názory. Raid na Chenovi dělá teď solo docela zlé a dostám pozičně drží v šachu hned dva jako hrdiny, no, je příjemná situace. No, taky už se na tu dolní linku vrací ten Silencer, aby začali trošku prudit toho. Teď se rozjíždí, oni ho chytěj. Oni bohužel, jak si sám řekl, nemají žádný stun, ale je tam sání u té Death Prophetky, to dává ve skutečném damage, je tam pod vodou Furion, takže máme Phoebečko na Chenovi. No, možná tam někoho chvilku pozičně držel, ještě tam za ním, teda za Furionem běhá ten Helber Smasher a trošku tam tleská pozadku, ale Furion se prožere a vyběhne, takže jako ještě by, pan Prasík se přišel koupnout. Zdá se mi, že ten Chen sílu těch panáčků podcenil. Myslel si, vsázel na to, že nemají stuny a nevěřil na to, že použijou magii. Je to tak, no. Pravdu díš, drahý kolego. Teda Sim bude se snažit narušit integritu té věže, ale zatím ne, zatím se jenom hází se stromkama. Možná, že tenhle Boun chce být spíš zahraník, než Bořek stavitel, ničitel. Bořek ničitel, nová komisová postava. Jo, no, ale ty ta legionářka věří svýmu hýlku. Hlavně jim by se vyplatilo zabít jí, nebude mít tu šestku, pak... No a když vás ta legionářka s tou šestkou... Mně se to ve skutečnosti líbí, jak postavili ty linky, protože tohle je asi jediná možnost a je to velice chytrá a hezká možnost. Teď tam vidíme nějakou výměnu zázoru na těch horních linkách, na horní runě. Bohužel pro legionářku to byla... ta runa, jak se jmenuje, když to udělá hodně lidí. Iluze, která moc nepomohla. To se mi líbí, já bych tomu dneska možná říkal, že je to runa, která dělá hodně lidí. To je takový jako politický popsání ty situace.
Teď to vypadá, že s Bisledou vardit proti té brudě. Tam Deathpropetka asi, nebo někdo koupil každopádně tý... Ne, Gennard si nekoupil. Pingali, že jsou ty vady. No ale teď tyho legionářka naprotila s plnýma HPčkama. OK, brudka za plavučko. No a tohle to by, ona bohužel, ta legionářka nemá šestku. Kdyby měla šestku, tak teďkonce je ta bruda mrtvá, tyjo. To je jediný štěstí, že neměla. A ono jí chybí ještě víc jak půlka levelu, což je ještě hrozně moc. Teď nevím, jestli ten Furion umřel už dřív, nebo ho Lacek sundal během té akce na midu, ale každopádně Deathpropet zemřel. Je to 1-1. Pátá minuta 1-1 a teď Chen smouknul. A oni poběží na tu legionářku a ta tam sice má Silencer, ale ten nebude co k čemu, protože ve chvíli, kdy to rozjedou. Konec už tam nabíjí a už tam je rozjezd, Chen tam ani nepotřebují zjevně. No i když, ne, nemuseli si počkat, Brutka to ještě vyřešila, ještě tam nabíjá na toho Silencera a to by mohla být ještě větší nepříjemnost, protože dva killy, Furion tam sice portí, ale ještě stihne chytit, ale ona má ten web, takže rozhodila síťku a utíká. Tohle z toho byla velká nepříjemnost, teďkonce Ekloti můžou jenom zaplakat. Teď bych řekl, že dokonce i zaplakali. Uronili pár ses, no a teď ještě zabiju toho Deathpropeta. Tak tohle to nechceš, on tam ještě nevím kam tam nabíhal nebo portil. Krásně chytil tu brudu, ta naštěstí nemá cooldown na webu. Krásně. A tohle z toho zachránilo. Jako vysekla se z toho krásně ta bruda, ale tohle do Deathpropeta byl actually krásný play, který zachránil jeho život, takže byl za to náležitě odměněn. No, na druhou stranu nalází ty, tam ta Deathpropetka dominuje a když ta Deathpropetka bude tlustá. Konc dole, pozor na horní lince, pomohám se, rozjíždí toho Furiona, ten má ještě port, zkouší odportit, oni nemají jak se vykousnout, takže on to zvládne. Šikovný Furion, opět utekl horobníkovi z lopaty, ale pokračuje tam fight na Silencera, tam nabíhají, ten ještě dostává nějaký damage. Od Chena, který ho tam honí, ne, nakonec jsem první líst, navíc tady je tam Oracle, který, ale počkej, ještě Dazzle tam nabíjá, tenhle ten Dazzle odmítá přijmout pak, že by ten Silencer utekl. Přichází tam ještě pár hitů a Dazzle to nakonec dává. Jak mi ujabím ty akce monitora, z těch jsem se vrátit, než Dazzle definitivně zemřel. Je, ještě ten Klinks tam, Teďkonce Eklotu vůbec nedaří, tohle je hrozně moc killů v krátké době, ale koukni se ještě kde, teď oni se bojujou, oni ještě nedali T1 na midu a už se rvou mezi T1 a T2, to je šílený, to nechceš, tohle je až moc velká dominance. Ekloti by měli trošku převzít nějaký iniciativu, ale prostě sklidnit hru, tyjo, začít být trošku, a teď mi zase vypadlo to slovo, který jsi mi minule doplnil. Disciplinovaný. Víc disciplinovaný, více trošku sklidnit, zaměřit se na nějaký defenzivní hru, chvíli si podfarmit a pak trošku oplatit jim tuhle agresi. Je to tak, i když ten Oracle nejdřív krásně zachránil toho silence, tak na podruhý už neměl šanci a pak sám zemřel. Potřebují. Jako chtěl jsem říct, že jediný, co je pozitivní na tom, že aspoň drží jako ti se ty věže, teď samozřejmě dost nekompromisně asi, jak jsem říkal, jo, pážata přejedou. No hlavně teď konc pozor, oni tam se obíhají na to minu toho Oracle, oni celou sice na tom minu ve třech, jo, ale já si myslím, že oni doufají, že rozjedou tu brudu a pak budou pokračovat ve fajdu. Teď tam ale obíhá ten Furion, by je mohl objevit, ne, teď objeví tou Vardou, tím se Oracle ne, možná zachrání, on je spíš vyprvou, koho to tak vypadá. Oni tam rozjíždějí, Denny tam ještě natáčí ten ministůnek, konec utíká, ale přišel ten Klink z druhé strany a ten tam dává peko, zabil Oracle, zabil Silencer, ještě tam nabíhají za tou komandérkou, komandérka má ale účko, takže bych se bejt brudou bál tam vůbec nabíhat, ne, on tam je vlastně za ní Dazzle, takže ten by to všecko pojistil, takže oni pušujou ve všech pěti tu midovou věž, tu T1. Legionářka se ještě hází své AOEčko, ale to dalo velký damage, ale věž už to nezachrání. Ještě tam vyhazujou glyf, tenhle ta věž ale už padne. Je to tak a nemyslím si, OK, toho Deathpropeta ještě jak tak chápu, ten může připortit a aspoň může jakoby pušovat linku, ta Deathpropetka
Dead Propetka by měla jako běhat zpátky, protože tu na tu obranu těch věží budou potřebovat. No a teď si klasicky pážata vzali dvě věže a vedou 7-1 v 10. minutě, tyjo, mají přes 5, no to je 6000 networku, to znamená, že rozdíl, to je mega moc, to je monstrózní rozdíl. To je ultra monstrózní rozdíl a ta, a je to bude nepříjemný, oni bez věží, ta brutka, tyjo, si bude dělat, co chce. Bone bude hantit. Teď Konskling tam rozjíždí ještě na midu Silenstra zase 5 hitů a je dole, ještě tam rozjedou, oni nám chytili Dead Prophetku, ta sice vyhodila účko, ale ne, nekecám, ani to účko nevyhodila, vyhodila sání, ale na chvilku Eulí zachránil. Teď chytili ale konečně Klince, takže výhoda pro legionářku, ta získala konečně svých kolik, 10 damage, ano 10 damage, takže to je malinká záplatička. To, o čem jsme se volili, že se bude blbě zvládat, nakonec přišlo vhod, ale samozřejmě to bylo z nějaký poziční výhody a teďkonc Ekloti tlačí na věž, sice byl vyhozen glyf na další věžku, už portí Dazzle, ten toho sice moc sám nezvládne, ale nahoře je připravený Chen z boku Brooda, uvidíme, co kluci vymyslí. Teď možná zkusí rozjet a dokončit smrtí Dead Propetky. Je to tak, ta už se asi zapla sání, Brutka u toho i hned utíká. Sání OP. Jako to, jak se zachránila v té první, při tom prvním útoku pážat, to bylo krásný. Jako, jo, well played, DP, well played. Tam teda sice bohužel pak odevzdali, odevzdali zase jednoho z těch hrdinů, ale i tak si myslím, že si značně polepšili. Já jsem bohužel v defenzivě nestihl rozkliknout ty staty toho fightu a je dobrý, tak nějaká tisícovka z toho asi kápla. No a bohužel pážata si teďka vezmou Lorda Roshana, ukážou mu, že týhle jejich zemi nevládne, no a tyjo, domyšlím, co tak jako Ekloti teď na to můžou hrát. A jestli ještě budou mít Aegis, no tak tyjo, dobré. To když tam ten Bone naběhne s Aegisem, tak to rozstřílí dva, než ho zabijou a pak se tam objeví znova a dodělá další dva. A Ekloti se rozhodli, že budou pushovat, ale teď si myslím, že je to nejlepší nápad, vzhledem k tomu, že pážata tam mají ten Aegis. Já si myslím, že Ekloti by teďkonc by Ekloti měli udělat přibližně v tomhle tom prostoru nějaký sentry pole. Ono tam částečně je, jo, bohužel to nejnebezpečnější část je právě, že v tomhle týhle části, kde jsou ty lesíky, kde ta Bruda si může zabíhat do těch stromků. Tam by se jim skutečně hodila ta Varda a hlavně ta Sentry Varda, aby viděli, že můžou si farmit aspoň na těch dvou kempech, protože si koukneš, tak ta Bruda tam furt běhá, furt tam pobíhá a hlavně ono to nebude kantovat jenom Brudu, ale i toho Klinkse. Je to tak a oni se tam prostě farmí, Bone ten farmí nahoře, Chen ten farmí celý ten radiantí les, toho tam za ním běhá Dazzle. To Bruda, ta farmí celý middle, no a Beastmaster ten tam tak jakoby běží jenom a čeká na příležitost, že si někoho neňuknou přes účko jeho, takže no, nepříjemná situace. Nepříjemná situace pro Ekloty. Páže teďkon zpušou na dvou linkách, na dolní lince je Chen s Dazzlem, teďko se tam nahání. Oracle je tam dokázal chytit, bohužel oni tam nemají jak navazovat, takže v fight se konat nebude. Na vědu mezi tím šaškuje ta Brooda s Beastmasterem. Takže oni jako dominujou si obě linky a nahoře ještě samozřejmě Klint, který farmí a zároveň tím tedy i tlačí. Je to tak. No a to je nejhorší, jo. Oni v podstatě můžou hrát takovou mind game. Vždycky se pážata někde se běhnou, rozhodnou se tyjo, že naznačí jako, že třeba budou pushovat a ve chvíli, kdy se začnou stahovat na tu stranu Ekloti, tak se rozeběhnou a farměj. A prostě s každou další minutou bude ten rozdíl networku větší a větší, teď už je to ve 14. minutě 10 000, ne 7,5, dobře, měl jsem velký oči. Hlad má velký oči, takže jsem je měl asi s ním. No a je na XP, na Goldy 7,5 000 výhoda pro pážata, je to zná na itemech. To, ten má Necro, Beast má Necra, Bone ten má Desolator, to jo, respektive má k němu nakročeno dost blízko, ještě má Medailon, k tomu už dostavený, Ruda, tam má Yashu,
bazil, štítek a fázovku. No a ten Chen? Myslej, ten má tyho půlku meka. Možná přes půlku meka. Příjemná situace. OK. Furion pushuje, nejče propet pushuje, ale... Bude to stačit? Bude tohle stačit? No, mezi tím, co ty si vysvětloval, jdete mi tak... PSG dole pušle jednu věšku, dál šešku teda na tom midu. Teďkonce jim tam podařilo chytnout tu brudu, která byla zimnotá, on se i hned zapíná účko a rozjíždí tu deprofetku, tady samozřejmě nastává. Naportil tam krásně Furion, Dusty tam jsou taky, je tam i Silence, takže rozjezd, ale ne, přišel tam legionářka, dala účko i hned na toho Klinkse, ten má Silence, ten nestihne utíct. On má ale Aegis, účko vyšlo v níveč. Teď se tam ještě objeví. Uvidíme, jestli budou mít jak ho zabít. Nakonec je tam Silence, ne, tohle to bylo velice rychlý smazání, že tam zkusila ta brudka naskočit a zachránit ho. Ta se tak zachrání. Zůřuje tam boje výsmástem, tomu se nakonec podaří zabít toho Klinkse alespoň, že ten nabíjá Chen, nahání tam toho Orákla. Orákl přibíhá ta bruda, ta bruda byla rychle vyhýlována tím Dezlem. A tohle to bude zkusit, dokáže odportit. On odportil, ale přežije to? Nepřežije, takže pět mrtvých na straně Eklos, to je nepříjemná situace. 1550 goldů pro tým PSG, kteří dál pušou jak na midu, tak na dolní lince. Velice nepříjemné. Naštěstí ještě early game, takže ty smrti nejsou tak dlouhé, oni se i hned narodí, než jim dokážou dojít do báze, což je pro ně jediná dobrá zpráva. Ta horší zpráva je, že jim chybí 4 účka a jediný účko, který mají, je od té legionářky, který se jmenovala, no, to není úplně nejlepší účko na bránění. To není, ten má tyho mekáč, sice ho nemá ještě u sebe, už má na cestě, rozdíl networku 10 000, rozdíl v expách 10 000, no. Já mám pocit, že ta situace jako tu je jakoby složitější a i když OK, jako je to jen pozvolná smrt, tak pořád na konci jediný východisko z té situace je jejich smrt, zničení a zkáza, takže myslím si, že to jediná je možnost je zkusit smoke, nějaký gank, ale... Konc nahoře rozjíždí Furion toho Dezla, bohužel tam přichází i Klinks, který hned nahazuje ten debuff, ještě Rexar tam pojistil z druhé strany s Tunkem, aby bylo opravdu vše tak, jak má, takže Furion padl velice rychle. Vydělali si na tom páže ta 5-kilčo, jak si sám řekl, 5-kilo ti v dnešní době nikdo jen tak nedá, takže good for them. Mezitím Brutka zase scoutuje na tom midu v tom svém prostoru, kde má všude ty síťky. Oni tam okolo ní běhají a celá skupinka týmu Eklot, ale bohužel nemají jaký objevit. Takže nahoře mezi tím pušuje Beastmaster s Dezlem T2-kovou věž a dole pušuje Chen. Je to tak, tlačí všechny tři T2-kový věže naraz. Teda jednu už zbořili. Okay, ale tlačí tam. No tlačí. Dělají, jako by to nevidělo. Tam ale rozjeli Orákla, Klinc ho i hned smazal, ještě tam pálí do Furiona, ten naštěstí má dost hápeček na to, aby stihl utéct dostatečně daleko, aby přežil, ale tím si udělal akorát prostor, aby dali T2 na horní a na midový lince, takže další dvě věže dole a páže to se pomalu blíží k bázi. Mám pocit, že tenhle pozvolný sestup se proměnil ve volný pád a konc nahoře, teďkonc ještě ta Dead Prophetka zvedla Beastmastera, je tam i hned Silence, Beastmaster s tím vyhodit ty Nekra, který nakonec ustřílí tu Dead Prophetku, takže tam umírá, ještě tam Bruda nahání legionářku. Legionářka má velký problém, on je totiž stát a přišel tam Orákl, dává jí schování a healek, takže ta nakonec přežije, ale bohužel Dead Prophetka to nepřežije, takže Furion to nepřežije, teď nejsem jistý. Nejčím Prophet se nevrátí. Furion, pardon, takže páže ta pušou Raxi, ještě tam rozjíždí, je tam fight, legionářka tam zkusila účko, bohužel Beastmaster, ne, nepřežije Beastmaster, ale nepřežije ani ten Orákl a zase bude dělat tam akorát Silencer, ten nemá moc jak bránit tu bázi, takže padají první Raxi. Oni mají ještě prostor, oni můžou jít rovnou dolů, kde dole už je i Chenovo komando, který tam zuřivě buší do creepu, takže tam je velká převaha, tým se tam i hned přesouvá, ne, oni se ani nepřesouvají tam, oni jdou rovnou bozy do té věže na midu. Oni opravdu chtějí dát co nejvíc linek, ale bohužel tým Ektor se pomalu probouzí k životu, teď on začnou... Eklot, pardon, já jsem volal Eklot. Asi poslouchám o českou rapovou scénu a páte se mi tam Ektor. Ekloti se
Jo, řekl jsem správně. Ekloti se probouzí. Bohužel nemají teď moc jak bránit. Další Rax je dole na midu, na té dolnice není ta věž, teď moc oni tam nabíhají, začínají tam nahánět. Podařil si mi chytit Broodmotheru, ale ta nakonec odbíhá. Red Prophetka vyhazuje účko, nahání se tam za Chenem. Chen má ale svoje účko, takže on může healnout. Red Prophetka se zvedá, saje Broodmothera teď v menších problémech, ale ne za velkých. Chen hned vyhazuje účko a teď zase PSG tlače Ekloty a dostávají velký damage. Brudka dostává od Dezla Grey, takže přežívá. Zemřela ta komandérka, takže není damage. Silence se musel jít schovat, ten ještě pořád nemá Silence, chybí mu 25 vteřin, ale čemu by mu teď ten Silence byl, v čem by jim teď pomohl, ten byl nejdůležitější pro toho Dezla. No a všechny Raxy jsou dole, tohle to vypadá na konečnou pro tým Eklot, protože kde se z tohohle z toho chceš vymanit. Máme tam GG a je to konec zápasu. Máme Mariánský příkop, to je 27,5 tisíce goldů, ale to je možná dokonce 30. Rozdíl ve 20. minutě, actually to je dost. O tom můžem říct, že je to docela dost. 15 tisíc na XP, 30 tisíc na goldy, no. Můžeme teď s klidem říct, že mezi těmito týmy byl jistý výkonnostní rozdíl. Možná únava se podepsala, protože pážata začaly hrát až v pozdějších fázích, nehrály skupiny. Jaký je kde rozdíl, bych asi neřešil, ale řešil bych MVP a za mě to je kapitán týmu Ekot, který tak hezky rozhodil linky, protože mi to bylo fakt sympatický, jak se s tím nakonec porvali, s tím jejich nepříjemným kombíčkem, dá se říct. A mě osobně to třeba vůbec nenapadlo takhle to udělat. Já každopádně chápu tomu, proč jsi s Ekot splet s Ektorem, protože se ti zdálo, že ta jejich báze padá dolů v takovém rytmu, že tam to musí dávat tempo nějaký dobrý rapper. My se loučíme s divákama na topkách a teď tady technicky řešíme, to se budeme dál streamovat.